Tati, půjdem si hrát ven? Ne. A proč? Protože je 5 hodin ráno, je moc brzo. A proč? Ještě nevyšlo sluníčko. A proč? Protože vychází až později. A proč? No, země se otáčí a když se otočí o určitý kus, vyjde slunce na obzor. A proč? To nevím. A proč? Proč to nevíš, tati? Protože jsem ve škole neposlouchal, jasný? Nedával jsem pozor. A proč? Byl jsem furt zhulenej. Kouřil jsem moc trávy. A proč? Asi se mi zdálo, že to nevá. A proč? Myslel jsem si, že se život srovná sám. Pak jsem poznal mamku, přišla si ty. No a teď dělám v servisu. A proč? No, na kariéru jsem už moc starý a protože maminka dostává příplatky, jsem doma a starám se o tebe. Poněvadž moje gáže je špatný vtip. A proč? No, protože služby už vytlačily výrobu. Tak o pořádnou práci nezavadíš. A proč? Mývali jsme i dobrý fleky, ale to bylo štěstí a teď máme smůlu. A proč? Tak to prostě chodí. A proč? Bůh je kaput a my jsme sami. Aha.